Ahoj! Vítám vás u série videí, ve kterých vám představím jednoduchá hudební cvičení, která se svými dětmi můžete provádět z pohodlí domova. Tato videa vznikla jako součást mé práce, která se zabývá vlivem hudebních aktivit na rozvoj dětí v předškolním věku. Jedná se tedy o promyšlená cvičení, která vychází z odborné práce, pozorování dětí a ze spolupráce s rodiči. Při zjišťování informací jsem zjistila, že většina rodičů své děti k hudbě vědomě vede pomocí zpěvu nebo docházením do hudebních kroužků. Málo kdy však s dětmi provádí záměrné hudební aktivity. Přitom právě ty mohou podpořit rozvoj paměti, představivosti či emocionálního prožívání dítěte. Všechna cvičení v této sérii jsou navržena tak, abyste je zvládli v pohodlí domova, bez hudebního vzdělání a bez složitých pomůcek. Stačí vám čas, chuť a společný zájem učit se novým věcem. Nemusíte se bát, u každého cvičení vám vysvětlím, jak probíhá, na co se zaměřuje a případně na co si dát pozor při jeho plnění. Součástí videí jsou také vlastní ukázky s dětmi, které však slouží pouze pro inspiraci. Dbejte na to, že každé dítě bude reagovat jinak a má vlastní prožívání. Důležité je, abyste si při provádění cvičení dali pozor na tendenci dítě hodnotit. Dítě je ve cvičeních vedeno ke spontánní aktivitě a projevení vlastního subjektivního prožitku a ne ke správnosti řešení. Tímto je video u konce a já vám děkuji za pozornost. Ahoj!